Středa, 9 hodin večer a Petr Holec živě. Dneska svátek všech zamilovaných, čili valentínský vysílání. No, kdo asi tak má dneska nejlepšího Valentína? Já myslím, že je to úplně jasný. ex a šéf, ano, Andrej Babiš, už po druhý odešel od soudu nevinný, od soudu kvůli čapímu hnízdu. On může dneska slavit, ale já myslím, že Česko kvůli tomuhle soudu nemá vůbec žádný důvod slavit a já vám řeknu, jaký tři věci jsou s tím špatně. A bohužel se to s námi potahne velmi dlouho. No, za uplynulý týden, on už je to takovým zákonem za vlády Petra Fialy, nepsaným, co týden to další podvod Fialovců. Vzpomeňte si na ten průšvih a lhaní ohledně migračního paktu, když to vít, Rakušan dvakrát přivezl z Bruselu. Nejsou tam migrační kvóty, je to pro Česko dobrý. Najednou, jednou z večera, nám minister, který s absolutně ještě navíc nemá nic společného, oznámí, že migrační pakt ne, vlastně je to špatně. Je to další megapodvod fialovců, no ale nebyl by to, nebyl by to opravdový týden, kdyby Vít Rakušan nepokračoval ve svém protivládním turné. Je to jenom první vicepremiér, tak logicky, co jiného může dělat, než jet protivládní turn turné. Je to úplně jasný, ale teď se k němu přidala i obvyklá, podezřelá taková neúplně chytrá blondinka z Brna, možná jste o ní už slyšeli. No ale Mostečané, ti byli chytřejší než Rakušan a zjistili, o co jde. My s tím udělali ohromnou radost. No a aby toho nebylo málo, tak jsme se zradu tam jsou nové pořádky samozřejmě, tak jsme se rozvěděli, že je nová doba. To jsem ještě nezaznamenal, tak prosím vás, máme novou dobu. Dostanu se k tomu, ale mám tady taky spoustu dalších věcí. Tak Carlsona, tak dál, co se dělo kolem rozhovoru, Lenochod, je toho spousta. Byl to zase výživný týden, ale vidíte, Valentín, tak tady mám dvě červený vína italský, to je jasný co jiného. Já vím, že se pijou bublinky, pochopitelně, ale je taky ještě zima a červený víno zahřeje prostě jako málo co. Obě ta vína jsou z e-shopu Italvino.cz a tentokrát jsme v Piemontu, regionu, který je vyhlasný po celém světě nejlepšími italskými víny. A tohle to jsou hrozně zajímavý vína. Jsou z vynaství De Marie a je to Barbera de Alba a Nebbiolo de Alba. A oni se dělají tam, kde, odkud pochází to slavné Barolo a Barbaresko, ale taková zajímavá věc. Všichni cizinci se samozřejmě pídí po Barolu nebo Barbaresku, ale když vejdete do restaurace, i těch nejlepších v Piemontu, tak si všimněte, že když tam sedí a hodují Italové, tak většinou k jídlu pí Barbéru. Barbéra, já ji tady dneska mám, Barbéra di, di Alba, protože Barbera se skvěle hodí k jídlu a ne k ale i k té naší kuchyni. Úplně fantasticky, ona je, má úplně ideální kyselost na to, ale je současně ovocná a elegantní, není tříslovitá, krásně, krásně se pije jako mladá. Takže ke všem masům, zelí a tak dál, co bramborům. Co, znáte, co známe tady u nás, tak, tak ona v Piemontu je to severní Itálie, není to zase tak odlišný tak Barbera je úplně úžasná k tomu. Je to Barbera 2021, tak to je jedno víno. A druhý je Nebělo Dalba. To je ta odrůda, z které se dělá Barolo i Barbaresco, ale tohle je vlastně ne tak těžký víno. Současně podobně jako Barbera, víno, který se pije mladší, tohle je ročník 2020. A když jsem říkal o Barbéře, že se perfektně hodí k jídlům, a zvlášť i k té naší kuchyni, tak pro nebiolo platí to samý, třeba k těstovinám červený, tohle nebiolo úplně fantastický. Vím, že, vím, že z, e, někteří z vás tady vždycky píšou, jakou, jakou hostinu si udělali k mému streamu italskou a spousta z toho, nebo ke spoustě z toho, nebiolo, ty alba úplně úžasný víno. Takže objeví nás e-shopu italvino.cz pro nejštědřejšího donátora dnešního valentínského streamu. Já bych si skoro měl taky něco otevřít. No, Andrej Babiš dneska překvapivá věc, protože Andrej Babiš se po nějakém roce vrátil k soudu kvůli Čapímu hnízdu a on už pod večer nebo odpoledne najednou padl rozsudek. A po druhé, tady podívejte, Babiš znovu sproštěn obžaloby v kauze Čapí eh, hnízdo. No, Andrej Babiš si to samozřejmě užil, podívejte se, tweet, velmi jednoduchý, ale velmi výstížný, mám radost. Já se mu vůbec nedivím, protože soud je ohromný zásah do, do soukromého, profesního, ekonomického, rodinného života. Je to nepříjemný, ničí to život. Ono to ještě, ten rozsudek není pravomocný, uvidíme, jak to dopadne, jestli se odvolá z žalobce. Ale proč jsem řekl, že tři věci jsou s tím špatně? Samozřejmě, že Andrej Babiš může slavit, už jednou byl. Už jednou byl zproštěn obžaloby, tak teď je to jenom potvrzení rozsudku. Ale za prvé, ten soud se táhne, nebo celé to trestní stíhání se táhne 9 let. To je neuvěřitelná doba, prostě to vám ničí kariéru a život, jak jsem říkal. Ale co to vystihuje nejvíc, ten problém, je osoba žalobce Šarocha. Protože jak, jak to bylo? Tak začala to šetřit policie, ta uznala, že teda má dost důkazů pro to aby, to, aby to šlo k soudu, a dala to teda státnímu žalobci. Státní žalobce Šaroch se na to vrhnul a i on sám uznal po čase zavodné, že to není na, na soud, čili to zastavil. Zastavil trestní stíhání všech, včetně Andreje Babiše. Na Češ po čase vystoupil tehdy nejvyšší žalobce Pavel Zeman, a obnovil trestní stíhání Andreje Babiše a Jany Naďové v tom. Takže okamžitá otočka a případ ale zůstal žal, žalobci Šarochovi. Čili ten stejný žalobce, který předtím to trestní stíhání zastavil a jistě proto měl své důvody, tak najednou ten případ musel dotáhnout k soudu. Načež dotáhnul k soudu a soud konstatoval, že je to chabí, že to není na odsouzení a zprostil oba obžalované viny. Na se na místě odvolal kdo proti tomu rozsudku? Ten samý žalobce Šaroch, který už to stíhání zastavil, ale tentokrát úplně naopak odvolal se a požadoval vlastně, aby se soud s Andrem Babišem opakoval. Čili po roce se opakuje, opakoval znovu osvobozující rozsudek a teď se čeká na to, jestli se ten samý žalobce Šaroch odvolá znovu a bude to pokračovat ještě dál, což už by byla samozřejmě příšerná agonie, ale co je na tom ta tragédie? Demokracie stojí i na tom, že lidi věří ve férovost a nezávislost justice, včetně Velký chryb v politice, jako je samozřejmě expremiér a šéf nejsilnější politické strany. A tomuhle už nikdo nemůže vážně věřit, protože je to velmi nevěrodný a celé soudní řízení i, i, i policejní šetření a všechno by mělo být lidem srozumitelný a měli by tomu věřit. Ale tohle je prostě, tohle je špatně. Navíc ještě ten samý žalobce Šaroch, ještě dneska u toho soudu navrhoval nejpřísnější podmínku, a pokutu. Znovu opaku, ten samý člověk, který jako první celý to trestní stíhání zastavil. Tohle fakt důvěryhodnosti naší justici nedodává. Já bych řekl, že naše spravedlnost prostě v tomto ohledu prohrála jedna věc. Druhá věc prohrála politická scéna a hlavně antibabišovský politici, protože ti už André Babiše odsoudili, i když byl pořád de jure nevinný. Dokud nejste pravomocně odsouzení, jste de jure nevinní. I lidi, co chodí do vás, by jsou samozřejmě de jure nevinní. A oni už začali říkat trestanec, podvodník, korupčník, zloděj a tak dál. A jedno hezká je, že jsou to samozřejmě kdo, no hlavně ti, já jim říkám, fialovci, což jsou samozvaní demokrati a lidi, kteří se tak rádi ohání demokracií. A znovu jim, bych jim zopakoval, znovu speciálně pro ně, jedním z plířů demokracie je respekt k justici. Takže to je druhá prohra. A třetí prohra naše i, i, navzdory výhře Andreje Babiše je prohra médií. Média vlastně převzala tu interpretaci dnešních vládních politiků antibabišovských a Andreje Babiše odsoudila taky, aniž by byl odsouzený soudem. A vzpomeňte si na to, jak hlavně česká televize, vládní televize, televize vlády Petra Fialy, okamžitě do politického boje vrhla to, že když referovali o Andrej Babišovi, tak o něm referovali jako o trestně stíhaném nebo obžalovaném a tak dál. Fajn. Všimli jste si, že by podobně mluvili třeba o libereckém hejtmanovi Putovi z hnutí stan, jejich, jejich oblíbeného hnutí, že byl trestně stíhaný, obžalovaný, souzený? Ne, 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 ne. Jenom, jenom Babiš. A týká se to i ostatních médií. Já jsem z Prahy. V Praze jsme měli demonstrace tý umělecké národní fronty dobra, Pomeňte si Ana Geislerová a další, Babiše zloděj a tak dále. Ti ho odsoudili už taky dopředu. A teď tohleto. Takže ač Andrej Babiš samozřejmě má radost, to je logický, tak uh, myslím, že je to hned trojí prohra a docela závažná pro Česko. A mimochodem, oni se tak překryli ohledně Andreje Babiše dvě věci, protože oni měli o víkendu sněm, uh, volební a nutí ano, Současně s tím vyšel poslední kantár. Nej, nejsilnější téměř kdy bylo, podívejte se, 35,5%, druhá ODS s tím ohromným odstupem a tak dál. Takže tohle dominance hnutí ano. A my jsme vlastně s Honzou Kubáčkem natočili k tomu novou férovku. Co to vlastně znamená? To, že se Andrej Babiš a Alena Šlerová a Karel Havlíček, ten triumvirát jejich, navolil znovu do funkcí, co, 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 to může znamenat ve volbách a jaká je situace vlastně Fialovy vlády a tak dál. Takže nová férovka, můžete ji poslouchat na platformě Gazety.com, Spotify a nebo Apple Podcasty. Tak tolik, Andrej Babiš. Hanna Tleskalová, mám skromný dotaz, nikde nemohu najít včerejší superstream jeho hranatosti a Pana Macinky, chtěl jsem ho dokoukat ze záznamu. Je tam jakýsi technický problém, když budete sledovat v pátek i Xavera, jeho stream, tak vám to i vysvětlí, co se stalo, takže já, já vyměnám tohleto technický problém, které se občas stávají. Springfield Boxing Club z Ameriky, zdravím, zdravím boxery do Ameriky Český, Tady je Bob Obdržálek z amerického Vermontu. Zdravím, e, velice rád vás poslouchám. Jste český mluvící tak Carlson. Tak Tucker Carlson je jenom jeden. Já se k tomu dneska dostanu, protože to, co se strhlo kolem toho jeho rozhovoru s Vladimirem Putinem, je neuvěřitelný. Vlastně je to, je to naprostý bizár. Nejvíce k tomu rozhovoru vyjadřují lidi, kteří ho v životě nečetli a neposlouchali, ale jak už to bývá. E, dostanu se k tomu. Mladý a svěží, to vám blahopřeju. Toto je černý den pro hodnotovou demokracii. Babiš vyhrál soud, i když není u moci. Přitom jeho odsouzení bylo často jediným důvodem lidí, co volili pětikolku i za cenu předem jistého úpadku Česka. Co si počnou? No, oni samozřejmě viděli už, že to nefunguje, že tohle už je vyšpělý. Vlastně, jak se říká, celý ten soud, ať už by dopad jakkoliv, i když asi ano, podmínka nebo prostě jakékoliv odsouzení, by byl jistý flaster pro Andreje Babiše, byla by to munice proti, pro jeho politické soupeře, a odpůrce a tak dál, jasný. A ono by se nic nezměnilo, protože jsem říkal, že už odsoudili dávno předtím. Jeho voliči ti, ti, jsou na tom naopak, takže ti si řekli prostě nevinej, je to politický proces. Což mimochodem, tam je zajímavá ta chronologie. Andrej Babiš má pravdu v jedné věci, že kdyby nestoupil do politiky, tak nikdy žádný soudní proces a jeho trestní stíhání kvůli kauze Čapí nízdo, nebylo, protože to byl projekt z roku 2008, jestli se nepletu, On vlétl do politiky 2013 a záhy už 2015 se to rozjelo. Samozřejmě to bylo na něj vytažený, protože si nevěděli političtí soupeři najednou rady s nějakým babišem, který tady vlétl do politiky. První volby hned 17%, vicepremiér, minister financí a tak dál. Takže samozřejmě, jak se ho zbavit, když to nejde úplně politicky, nebo když vidíte nebezpečí, tak na to můžete jít de jure. To není poprvé ani na bohužel. Ale e, navíc ještě ironie samozřejmě, že ten, že ten projekt dotační schvalovali Zaklouská na ministerstvu financí jeho, e, jeho FAU, analytický útvar, e, a potom samozřejmě politici ze středočeského kraje z ODS a ČSSD, takže Oni jsou v tom taky, ale to samozřejmě najednou se zapomnělo. E, takže já jsem říkal, pro Andreje Babiše výhra zatím asi, nevím, jestli bude pravomocná, ale pro Česko ten celý proces je, je trojí prohra. Mladý a svěží ještě jednou, jinak dnes už po večeři, tak e, to se máte, ale dáváme si Proseko, jak jinak, a k němu Kornetopisták, e, znáte, máte rád. E, Přiznám se, že, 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 že ne, ale mám rád pistácie. Ty máme doma pořád. Italské pistácie jsou super věc. Mimochodem, jsou strašně zdraví. Standa zdraví mistra Slová. Nevíte náhodou, s kým ten Carlson doopravdy dělal rozhovor? Loni jsem se z našich sdělovacích prostředků dozvěděl, že Putin už dvakrát umřel a navíc má čtyři dvojníky. No, to jsme se dozvěděli všichni, rakovina, umřel dvojník, Alzheimer, Parkinson, všechno to by se do něj ani nevyšlo, do chudáka Putina. Nejhorší je ovšem, já si pořád vzpomínám, jak jedu autem, poslouchám Český rozhlas a tam Barbara Tachecí úplně, jako by se nechumilil suverénně, řekne... V rozhovoru s někým řekla: Je jasné, že Vladimir Putin má rakovinu, je nemocný a, a tak dále. Říkal Ježíš Maria: jak to, jak to zjistila, jak to ví? No, když se na, na Karlsona ptáte, pojďme na něj. Já jsem samozřejmě už v minulým streamu jsem vám říkal, že jsem netrpělivý, jak, jaký ten rozhovor bude. Je dlouhý, je dvouhodinový, padlo v něm spousta zajímavých i méně zajímavých věcí. Chvílema byl nudný, ale byl zajímavý. Mimo jiný se mi líbilo to, že také Carlson se tam postavil za, za reportéra Wall Street Journalu, který je nyní vězněný v Moskvě, zadržovaný. Vyzval Putina, jestli by ho nechtěl vlastně propustit, jako gesto dobré vůle, takže žádný podlejzání Putinovi. Ptal se ho na to vlastně, proč, proč teda napad Ukrajinu. Byla tam zajímavý i ta historie toho, těch rozhovorů Ruska a Ukrajiny záhy po invazi, Kdy sami Ukrajinci měli vlastně vstřícný návrhy pro, pro Rusko. Pak samozřejmě se do toho vložil Západ, hlavně britský premiér Boris Johnson tehdy, a, a začalo to být Čech, No jinak, všichni vlastně nadávají Karlsonovi a Putinovi za to, že tam Putin udělal to svoje historické expoze, kdy vlastně Ukrajině tak jako upřel právo na, na národní existenci. Víte, i to je zajímavé, protože když, když si přečtete nebo poslechnete, jak si interpretuje ukrajinskou historii Rusko a samozřejmě, že jí používá cinknutou propagandisticky ve svůj prospěch, tak pochopíte vlastně, že pro ně to, že tam není moc velký nárok na, na existenci minimálně toho východního území ukrajinského, které se teď hraje, a samozřejmě, že Ukrajina. Úplně stejně používá a, a překrucuje svoji vlastní historii pro své vlastní propagandistické účely. Není nic nového, ale je to dobré si, si to přečíst a mělo by to být sporem nebo e, případná korekce by měla přijít od, od historiků. Čímž nemyslím historiky, což je takový fenomén dneška, z Wikipedie a z internetu. Ani já si nebudu hrát na žádného historika a vzlášť se zaměřením na Ukrajinu a Rusko, protože jim nejsem, e, ale. Ono se nám vyrojilo tady v Česku, zvlášť spousta najednou samozvaných historiků a hlavně řad politiků samozřejmě, no a kdo byste si tak říkali, si okamžitě naběhne. Mně se na nich líbí, jak si začali nabíhat sami a ukázali, že tu historii neznají, ale oni neznají ani českou historii. No, koho tady máme? Markétu, Pekarovou, Adamovou, Vot, o to čekat. Vladimír Putin v rozhovoru, ještě v těch úhozovkách, bravo s Takrem Carlsonem popisoval alternativní historickou realitu, když mluvil o spolupráci Polska s Hitlerem. Tak teď místo lží, řekněme pravdu, nacistické Německo a Sovětský svaz uzavřeli v roce 39 smlouvu o neutočení a Polsko si v ní rozdělili. Ještě než se dostanu k tomu obsahu, jedna taková češtěnářská záležitost. Soudružko předsedkyně, aspoň kdybyste uměla česky a věděla byste, že tady ještě ani vaše vláda nezrušila Český I a Y. Tamhle v tom druhém odstavečku, jak by pravil klasik, tam na konci patří tvrdý I. Ale já to chápu, vy to nevíte, tak třeba jednou vás to někdo doučí, stejně jako i naší národní historii. No, tak samozřejmě si paní MPA, nebo soudružka MPA, spíš okamžitě vysloužila korekci. A mně se líbí, že to přišlo od mladého politika ze Svobodných. On natočil takový krátký video není vůbec složitý. Já vám ho tady pustím. A on mimochodem na rozdíl, na rozdíl od Markety Pekarové Adamové se ukázal, se ukázal jako euh, zdělanější, Tak tady to máme, TikTok. Markéta Pekarová se rozhodla poučit Vladimíra Putina a celý český národ o historii. V reakci na celosvětově je velmi úspěšný rozhovor amerického konzervativního novináře Takra Karlsna s ruským prezidentem, totiž Markéta Pekarová na Twitter napsala toto. Vladimír Putin v rozhovoru s Takrem Karlsnem popisoval alternativní historickou realitu, když mluvil o předválečné spolupráci Polska s Německem. Tak teď si místo lží řekněme pravdu. Německo a sovětský svaz uzavřeli v roce 1939 smlouvu o neútočení a Polsko si v ní rozdělili aby bylo jasno, přátelé. Já teď nemám vůbec v úmyslu hájit Vladimira Putina, mám v úmyslu hájit historii. Historickým faktem číslo jedna totiž je, že Německo a Polsko uzavřeli zájemnou dohodu o neútočení už 26. ledna roku 1934, to znamená přibližně pět a půl roku předtím, než byl podepsán Německo-Sovětský pakt o neútočení pod názvem Molotov-Ribbentrop. Druhým historickým faktem je, že když v roce 1935 zemřel Josef Pilsudský, polský autoritářský lídr, Účastnil se jeho pořvu osobně i ten bývalý rakouský malíř. Historickým faktem číslo tři je, že ještě před podepsáním té katastrofální Mnichovské dohody, která znamenala rozpad naší první Československé republiky 30. září roku 1938, si Němci a Poláci dohodli rozdělení Československa. Čtvrtým a posledním historickým faktem je, že právě na základě této dohody vpadla 3. října roku 1938 polská vojska do Československa a obsadila oblast Těšínsko, včetně největšího města té oblasti a sice České Těšína. Abych byl úplně objektivní, tak musím říct, že v tom rozhovoru s Takrem Karlsnem si ruský prezident Vladimir Putin také některá historická fakta, no řekněme, přibarvil k obrazu svému. To ale nic nemění na tom, že předsedkyně to 9 a České poslanecké sněmovny Markéta Pekarová nezná historii Evropy a historii vlastní země starou ani ne 100 let. Přátelé, nevyučujete náhodou někdo z vás dějepis na střední škole? Já jenom, že Markétě Pekarové by očividně místo psaní blábolů o historii na Twitter Rozpělo pěkných pár měsíců intenzivního doučování. Chápete? Místo, ne místo, přesedkyně, předsedkyně naší sněmovny, přesedkyně vládní strany, tak nejenže si takhle naběhne a ukáže svoji vlastní nevědomost, a ještě ukáže, že neumí ani česky. Co, co víc vlastně já tady mám říkat? Soudružka MPA, vždycky, když otevře pusu, tak mluví sama za sebe a netřeba vlastně nic moc dodávat. Josef Hubík, dobrý večer všem i vám. Petr Standbiker, eh, zdravím nejlepšího komentátora. Eh, mimochodem, máte již sehnaný traktor. Paní Stoněková říkala, že by jela s vámi a k Saverem. Ještě nemáme, a to je dobře, že by Karolína jela, to bychom tam potřebovali, ale ještě eh, nemáme, ale mimochodem, asi se tady k tomu dneska dostaneme. Lukáš Povrle, pozdrav do Švédska. Dobrý večer všem i vám samozřejmě do Švédska. Mirek B. a už je tady pozdrav z Británie. Zdraví mistře slova pravdy, děkuji za vínko z minulého streamu a přeji 12 000 diváků. Mirek, Barbara, tak zatím téměř 10 000. Uvidíme, kam to půjde. Ládi Grey. Zdravím, pane Holče. Babiš opět zabodoval a snad je to i poslední hřebík do rakve fialové. Do... Hřebík do fialové rakve. Uh, uvidíme, uvidíme, jak to v tom, vlastně teď zažíváme super volební dvouletku, tak uh, už se blížíme k eurovolbám, za chvíli se rozběhne, rozběhne uh, volební kampaň, ona už se tak jako de facto rozbíhá, ale jak mělo hnutí Ano sněm, tak uh, stínový premiér, ano, Karel Havlíček vyhlásil kobercový nálet na fialovce a stejně tak defializaci Česka potřebuje jí, což nevím, jestli, jest, jestli to nevzal ode mě, protože já o tom mluvím dlouho, že, to, co, že Petru Fialovi se podařila jediná věc během jeho vládnutí a sice fializace Česka a politiky a to je všechno to, on nesoupeří jenom, jenom s politickou konkurencí, což by bylo dobrý, On soupeří vlastně s lidmi. On, on, on zatracuje i voliče, nebo svoje hlavně nevoliče. Je, Jedně on je demokrat, všichni jsou populisti a extrémisti a tak dál. Taky nám vyhlásil právo na korigovaní názory, boj s nesprávnými argumenty a, a tak dál. Čili to jsou ne, právo na korigované informace, abych mluvil přesně. Takže to je ta fializace Česká. Je, jedině tohle se mu snad zatím povedlo jako, jako nikomu, kdo by to do něj řekl. Vzpomeňte si na to, jaký to byl, jaký to byl razantní frajer v opozici, jak točil ty videa a sliboval ty věci. No, tak uvidíme, jak to, jak to dopadne ve volbách. Daniel L., promiňte, ale v Čerodemokracie demokracie není, je to tady fůj mít možnost, tak zmiznu, justice, politici, hnus. Ale víte co, Č nes nesmíte si to připouštět demokraci, tady máme žádná demokracie, není dokonalá a perfektní, i přes všechny omezování osobních svobod, za i vlády, pořád, ještě jsme na tom velmi dobře, takže demokraci tady máme, ale chápu, že máte choutky někam zmizet, jasně, nemálo lidí, z Česka zmizelo. Ale Zamerník, co říkáte na angažmá Michala Haška ve straně pro? Za mě naprosto nepochopitelná politická sebevražda Jindřicha Reichla. No, já nevím, jaká bude úloha Michala Haška. Já bych to chápal tak, nebo jeho angažmá bych chápal manažersky. Jindřich Reichl je nováček, neskušený v politice. Ještě nebyl Nikdy ne, ani ve vládě, ale v parlamentu. Neměl hejtmana a tak dále, neměl starostu jeho strana. Čili je to novic a samozřejmě politikou je neskušený ještě, nebo z politiky je neskušený. Michal Hašek má za sebou naopak velkou zkušenost, takže bych chápal, že na Jižní Moravě, kde on má vést vlastně pro, tuším, nebo jestli je. Jestli je tam první místo přes Každopádně ve vedení ho Českého pro. Osm let tam působil jako hejtman, pochází tam odsaď, čili to tam dobře zná. Tak já bych chápal jeho angažma, případně manažersky, že tam bude budovat strukturu strany. Michal Hašek má určitě i dobrý kontakty, taky se hodí. Možná může domluvit i jistý financování. Dobře, ale nechápu ho jako volební magnet, magnet na voliče, to určitě ne, protože i on už má to nejlepší za sebou. Tak já jsem zdravý, vlastně, jestli ho Jindřich Reichl hodlá dát někam na kandidátku, ještě na čelní místo, nebo jestli ho má vlastně jako manažera, čemuž bych uh, rozuměl. Jan z Moravy. Dobrý večer vám. Ládi Grej znovu. Prýměl Putinův rozhovor s Carlsonem přes miliardu lednutí. Já to nevím, věřím tomu, protože Mimochodem, také Carlsen udělal tomu skvělý PR a reklamu, velmi, velmi chytře, ta netrpělivost a očekávání byly vysoký, takže jestli to mělo miliardu skutečně zhlédnutí, abych tomu klidně i věřil. A z Moskvy odjel do Dubajem, tady mám zprávu. Milan Franz. Já si úplně nemyslím, že by měl Andrej Babiš s čapým hnízdem klid. No, uvidíme, jestli se, jestli se žalobce Šaroch odvolá nebo ne. Kdyby by se neodvolal, tak by to mohlo být pravomocné, ale, ale, to já nevím. Alex DJ, dobrý večer, co říkáte na debatu v Mostě? Dostanu se k tomu. Mě, potěšila mě lůza a chátra mostecká jak teď se titulují běžní lidé tady, tady, z Prahy, ti ukázali, že samozřejmě ten největší obyčejný selský rozum je tam. Ale já se k tomu dostanu. Pozdrav standovi Elblovi. Tomáš Dezolát. Už se těším na komenty ostré jak Moruga. Zboží vůle frajer. Pozdrav i Twitterovýmu Zabijákovi. Antiputinovci objevili lék na Putinovou rakovinu. Schválně, kolik přibude hospitalizací v Česku, až bublina propagandy praskne. Jiří Fafl, Babiš přetrhal korupční stezky a proto musí být odstraněn. Bohu dík se to stále nedaří a opět nic jiného neuslyšíme z médií. Doufám, že pětíkolka dnes oslavuje praděda sláva Babišákovi. Feynmanův Deníček, bydlím na Sles ve Slesku od rodiny vím, jak odporně agresivně se k Čechům chovali na Těšínsku Poláci ještě v letech 37 až 39. Odkud se bere arogance lidí jako Švamber, kteří 15 minut po zvrhnění rozhovoru už psali opak, protože ten rozhovor ani nečetli ten přepis, ani ho neslyšeli. To je úplně jasný. Dokonce jsou tady borci médiích českých, kte kteří se přiznají k tomu, že ho neslyšeli celý a neznají ho, ale natočí o tom téměř stejně dlouhý podcast. Tak to jenom tak, takhle to funguje prostě. A 10 000 diváků, super. No, než se dostanem, dostanem, k Rakušanovi a do mostu, tak tady mám ten fialovský megapodvod. A sice s migračním paktem. To se objevilo konce minulého týdne, jako by nic, večerní zpráva nenápadná. A kdo jí kdo ji oznámil, byl Martin Kupka, minister dopravy z ODS, co ten má společného s migrací, v podstatě nic. A ta zpráva, ta zpráva že, se Česko, že Česko nepodpoří migrační pakt, tak jako večera a přes noc žila úplně jako nikdo si ji moc nevšim. Druhý den bylo mimořádné jednání, nebo byla sněmovna, samozřejmě zvednul to Babiš a, zač, a rozjelo se to pořádně. Protože to byla věc, do které Fialová vláda investovala tolik politického kapitálu a tolik lží, aby nás, opravdu, aby nás ulhali a přelhali, že tam není migrační kvota a že je to dobrý pro Česko. Najednou nám minister dopravy oznámí, ne, není to dobrý pro Česko. A teď, se začalo, teď jsme se začali dozvídat tady, co, co, co tady byl ten titulek, že migrační pakt sníží možnost bránit nelegální migraci, přiznal Rakušan, Říkal Ježíš Maria, tak minister vnitra konečně Rakušan, který nejdřív to přivez v loni v létě a pak koncem loňského roku se to finalizovalo. A on všechno vsadil na to a říkal, nejsou tam migrační kvóty a tak dál. Všichni, kdo, kdo tvrdí opak, že je to špatný pro Česko, že je to prohra a zrada, jsou sami lháři a podobně. V půl roku nás o tom přesvědčovala celá vláda, hlavně Rakušan s Fialou. A najednou, najednou Tohle. A ještě Rakušan, bizarní bylo, že Kubka to oznámil po jednání vlády, kde Rakušan nebyl, čili ten minister, který to za sebou táhne, tak tam nebyl. A bylo to potom jednání vlády, kde potom dohodovat se jim řízení vlastně, kdy řešili, jaký je Rakušan podrazák ale levák, jejich vlastní první vicepremiér, když rozjede turné proti vlastní vládě. Tak A Rakušan jednou začal říkat, ne, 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 počkejte, to se celý změnilo naopak na můj impuls, na můj popud. A on sám najednou přizná teda, že to, že to je špatný. Tady jste viděli ten, ten, jeho tweet a najednou samozřejmě efekt sněhový koule mediální. No a začal se k tomu vyjadřovat i Alexander Vondra, europoslanec ODS a líder té kandidátky spolu. Tam nikdy nevíte vlastně, kdo je líder, koho budete volit, protože Chcete to hodit možná od a a místo toho tam pošlete kandidáta TOP 09 nebo nebo Lidovce z Další podvod volební, ale to teď nechme stranou. A on to začal vlastně jakoby hájit, ale trošku se taky do toho distancovat. Říkal... A nepřímo přiznal, že tam ty kvóty jsou, že ale pro nás je to aspoň tohle dobrý v tom, že my teď teda máme ty Ukrajince a nebudeme se muset vykupovat z toho. A víte, ta, takováhle věc, která vlastně znamená narušení národní suverenity nebo těch zbytků, které tady ještě máme, protože doteď platilo, že my si můžeme jako, jako stát suverénně rozhodovat o tom, koho pustíme tady jako, jako migrant, komu udělíme azyl a, a tak dále, koho přijmeme prostě. Ten migrační pakt to změní a samozřejmě začíná migrační kvótou, akorát, že už se tomu migrační kvóta nesmí říkat, ale každá země dostane číslíčko podle populace a podle ekonomického výkonu. A ta kvota bude znamenat, kolik, kolik migrantů každá země musí povinně přijmout, ale můžete se z toho vykoupit. Ale i to vykoupení, že nepřijmete, nebo žádná země, nebo nějaká země nepřijme migranty, je samozřejmě už narušení toho předtím nebo doteď jsme se z ničeho vykupovat nemuseli. Prostě jsme řekli, ne, tak tyhle ty nepřijmeme a, a nemusíme za nikoho platit. A teď najednou dochází k tomuhle a, a Aleksandr říká, jo, jo, je to tam vlastně, ale my teď máme ty Ukrajince, tak, tak jsme teď jako nějakou dobu s obliga. Nikdo samozřejmě neví, jak dlouho tady Ukrajinci budou, kolik jich tady bude. Navíc víme, že ten tlak, ta migrační krize, která bubla na jižní hranici Evropy, je obří znovu znovu politicky velmi toxická, a že Francouzi, Italové, Němci, bude jako, máte tam ty Ukrajince, mi řeknou, hele, ty Ukrajinci, to je tam ta vaše slovanská pomoc, vy tak všichni podobně mluvíte, podobně vypadáte, podobně chlastáte, ale my tady máme problém prostě s lidmi z Afriky severní a z muslimský i Azie, tak s tím potřebujeme pomoc, víte. Takže samozřejmě oni vědí, jak je to, jak je to toxický, a jo. Jo. takže tohle to se stalo, jako by se nechumelilo a si řeknete, jak je tohle možný, takhle závažná věc a najednou nám to prostě fialovci oznámí. Vlastně je to všechno naopak, než jak nám říkali doteď, ale třešníčka na dortu, fialová vláda nebude hlasovat proti, ale zdrží se. Takže máme tady něco, co víme, nebo co nám vláda oznámí, že to je špatně pro Česko, ale oni ani ne, ne, nenajdou v sobě tu odvahu, aby byli proti, ale zdrží se. A to je pro fialou vládu typický, prostě promlčet se, prozdržovat se, ale hlavně, jak se říká v Bruselu, v jejich médiích, nezlobit a být hodnej. Tak to migrační pakt neuvěřitelný. Mimochodem, není to jen migrační pakt, co, co se nám tady teď tak jako zvrhává. Víte, že teď se ve vládě rozhořel boj o euro a už tady máme spoustu švábů ruských a dezolátů a tak dále, cimírů. No a teď jsme se dostali do fáze, kdy máme i novou nálepku pro odpůrce eura, což je neuvěřitelný. To je většina lidí, boha, to je podle... podle interních nebo domácích průzkumů až 80% Čechů nechce euro, podle eurobarometru třeba plus minus 60%, takže ty jsou špatní, dokonce tady Dvořák chce, chce dovolep jednat s Bruselem o podmínkách vstupu Česka do, do toho systému ERM2, pro boha, co si to dovoluje tenhle ten člověk, Ten měl být dávno odvolaný z vlády, zrušená jeho zbytečná funkce, za kterou platíme. Co to je? To, to nepochopíte. Ten stand to je tak, Drzá banda podrazáků a leváků, že to nemá v politice v období. Ale teď jsme se prostě dozvěděli, seznam si udělal na podporu tohohle svého narativu, vlastní průzkum, no a je k tomu můj nový komentář gazetisto.com, čistý řez Petra Holce, je to neuvěřitelný, ale máme nový termín i pro tyhle lidi a to se, to nebudete věřit, jak to je. Takže nový komentář teď gazetisto.com, čistý řez Petra Holce. Pavel Smetana, co říkáte na svěží dílko mladého piráctva? Já jsem to, já jsem to samozřejmě viděl. Je to, je to neuvěřitelný. Možná si to tady ještě, možná se tady ještě pustíme, ale to vám vlastně o, tom, o té straně řekne všechno, protože oni to myslí úplně vážně. To není ironie ani recese, to oni myslí naprosto vážně. Petr Gross, Petře, pozdrav do Dánska. Fialič rozhovoru pro... Oh, to, je nějaká, to je nějaký dezinfo, já to radši nebudu říkat, abych, abych nešel k soudu. Zalitoval tatínek, bohužel odešel chvilku předtím, než jsem porazil A, B ve volbách, zbytek 5 asi říčí blahem. Petr Fiala je, Petr Fiala je borec, borec na konec. Uzik, hezký večer, připím dnes Tokajským, Ježíš Tokajský je, Tokajský je super, já ho mám hrozně rád, jako dezertní víno, hlavně sladký, po, po jídle je úžasný, úplně lahodný. Tomáš Dezolát, Zdravím, co říkáte na video Pirátstva. Já myslím, že ho tady máme, buď někde na Whatsappu nebo v e-mailu v produkci, takže si ho budeme moc pustit ještě. Jakub Konečný, zdravím mistra z pravidelného vysílání v autobusu. Vím, že to není pravděpodobné, ale když bych chtěl Babiš vládu jedné strany, kolik procent by musel získat? 51. A jak to vidíte vy? Spojil by se nakonec ODS, tudíž bez spolu. Víte já. Ano, kdyby chtěl vládu jedné strany, tak buď by musel získat nad 50%, což by znamenalo prostě, že může vládnout bez jakýkoliv spolupráce s kýmkoliv. Poslanci ano, by měli sami po sobě většinu a mohli by si prosadit ve sněmovně, co chtějí. Samozřejmě mohla by být vláda jedné strany tak, že by to byla jenom vláda ano, ale někdo by ji držel, nebo podporoval ze sněmovny, to by mohlo být SPD, mohla by to být ODS, mohla by to být část ODS. To nevíme teď. A já vlastně. Pro mě jsou tohleto virtuální mediální debaty, protože ze své zkušenosti vím, všechno tohleto, úplně vždycky nová realita, začíná v sobotu večer po oznámení volebních výsledků, kdy to je už jasný. V tu chvíli se začínají vyjednávat případní koalice, takže těch variant virtuálních je víc, ale jaký to bude, to se neví. Navíc do těch sněmovních voleb je ještě nějaký rok a půl, což je v politice jakoby krátká, ale současně velmi dlouhá doba na to, aby se stali, stalo nemálo věcí důležitých, které to může ovlivnit. Takže já nechci o tom spekulovat, variant je víc a rozhodnou až, až volby sami. Míla Kleger, držte se, vy taky, Tibor Kindl, ze statistik lenochodů, ti nejlepší, 16x MPA, sakra, aby ne, taky 8x Němcová, no ta se taky teď vyznamila, když Karlssona označila za Gaunera, paní, která už je asi víceméně nesvéprávná a chudinka o sobě už podle mě moc neví, 6x Fendrich, 5, no Fendrich taky teď tím mimochodem zabodoval při obajobě Fialy, 5x Honzejk a Rakušan, 4x Černoková, Kalousek, Šafer, Vidíte, to je slušná, slušný tablo teda. Martin 666. Proč si vás jako politického komentátora nepozvou do televize? Byla by Legrajda, vím, že byste jim to nandal. Tománková by koktala. Já jsem teď docela spokojený tady se svým streamem a se svým angažmá tady, plus psaný komentáře, takže jsem v tomhle tom docela vytížený. Tak si, tak si, vůbec nestěžuju. Docela jsem si televize užil několik let, jak českou televizi, tak, tak i, i, primu. Takže ne, ne, nemám opravdu, netrpím nějakým deficitem. Jan Panuška, viděl jste reakční video kanálu Hranatost na video Pirátstva, doporučí ke zhlédnutí? Neviděl. Stavaři z Ostravy, to vás zdravím. Hoj, Majster, co říkáš na další rozsudek v kauze Čapí Nízdo? Už jsem to říkal několikrát. Mimochodem, blížíme se 11 tisícům diváků, jste skvělí. A teď přichází ta velká chvíle, vždycky most s Podrazákem Rakušanem. Já jsem říkal, že mám velkou radost, jak se Lůza a Chátra, což je taky takový hezký nálepkování, nevoličů vládních stran, jak oni to celý pochopili, o co jde, ale pojďme se tady podívat do mostu. Kvůli nám jsem nepřijel. Obyvatelé mostu mají o Rakušanových motivech jasno. To úplně jasný. A pojďte se podívat, jak to jistý Láďa perfektně vystihnul. Uh, já, to tam, já to tam, mám. On to, uh, on to popsal naprosto přesně uh, dezolát a všem vlastně řekl, teď na ty meetingy vůbec nemusíte chodit, jsme tady kompar, jsme tady stafáš. a celý je to o tom, aby vznikaly takovéhle titulky a fotky a podívejte se, je to nechutný, dělá, že se na oko trhnul od koalice a mluví s lidma. Kvůli nám sem ale nejede, dělá si jen kampaň před volbama, říká nám 40-letý dělní Kláďa. I dnes perfektní. V tom je všechno. O tom to celý je v podstatě jenom o Rakušanovi, ne o těch lidech, ale nejen o Rakušanovi, protože podívejte se na tu hustou dvojku, koho pak to tam máme, kdo tam cení ty zuby, eee, ta paní, tý se nezbavíme. Já vám to říkám, tý se nezbavíme. To je prokletí další české politiky po soudružce MPA. Tohle to ta je černovlasá, tahle je blondětá, aby to vyvažovala. Účetní z Brna, prodavačka diplomů a milo, milovnice koňolamp a dalších, dalších artefaktů. Samozřejmě vždycky za naše peníze, jak jinak. Tak už si rozjela s Rakušanem tu kampaň k eurovolbám. Ona samozřejmě chce být eurokomisařkou. Europoslanky, něco to pro, pro ní je. No ale jako řekla, proč tam nebýt, tak to vidíte, Láďa to, Láďa do nich vidí naprosto přesně. Ježíš Maria, jde o titulky, ale jak si k tomu ještě ten podrazák Rakušan udělal sám ty svoje artefakty, tu čepici? Pojďte se podívat. Vždycky bez cenzury, Ježíš Maria, bych se oleknul. Totální výtlem Rakušan před televizní hospodou Severka v růžové čepici. Je, je to fakt velký hrdiná mučení plný sály policajtů a tajných ochranka, ale on se tam nebojí jet, super. No ale <laughs> vždycky bez cenzury. Rakušan přijel debatovat do mostu, hned na úvod slyšel výzvu k demisi. Já se těm lidem nedivím. Já si myslím, že měl rezignovat dávno, ale to se nemůže stát, protože Petr Fiala by bez něj nebyl premiér a to on miluje ze všeho nejvíc. No, takže Rakušan v Mostě, já už jsem to říkal na začátku, celý turné jenom o titulcích pro Rakušana, o ty lidi nejde, ale vznikla z toho krásná lidová tvořivost, víte, že jsem i milovníkem. Tohle mi udělalo velkou radost. <laughs> Pojďte, tamhle už je vítek v Pisoáru pěkně. Nebudu tady říkat, že tam patří, to, to jsem neřekl nikdy, ale restaurace si pochvalují, že od doby kdy používají tyto nálepky, už nikdo nemočí na zem. Tak přeci jenom to protivládní turné prvního vicepremiéra vlády Rakušana má aspoň takovýhle pozitivní efekt. Pod mušlema teď už není načů Tak já za to vlastně Rakušanovi zatleskám. Není to zbytečný, dá se říct, to jeho turné. Market H, co pozva do toho nosiče cedule do streamu, ať nám k tomu něco řekne nosiče cedule, myslíte tady, je televize o vážných věcech. XTV je televize o vážných věcech, proto tady je e, žádný legrácky. Daniel L. Pomík padlým za Těšínsko, Orlová před druhou světovou válkou byl po polském záboru Českého Těšínska pomník zničen, ostřelen. Letos jsme ho obnovili, napište to MP3, e, pomník českých, československých legí, pochováno 56 mužů, včetně Jana Čapka. Tak díky za info. Ano, napíšeme to MP3. Ale na to, já nevím, jestli by to pochopila úplně. Tibor Kindl. Nutno říci, že Balšínek, první lenochod, patří k mým oblíbeným komentátorům. Tady nevím, že dostal Balša uh, lenochoda prvního a v Echu to dobře podchytili, ale co si myslíte o posile Pečinkovi? Já se s Boužem Bečinkou znám dlouho. Strávili jsme spolu v reflexu šmarjá, nevíš, 13 let, nebo kolik uh, jsem tam byl. A ta spolupráce byla dobrá, ale uh, já vlastně mu poslední dobou nerozumím, jak se z toho konzervativního komentátora, uh, který vždycky inklinoval i k takovým těm, když to řeknu, autoritativnější autoritativnějším eh, politikům, a teď to nemyslím nějak, že by, že by snad zaváděli nějakou diktaturu nebo autokraci, ale byli to výrazní politici, jasní lídři jako Václav Klaus Miloš Zeman, on k ním vždycky, nebo pro ně měl slabost a teď najednou opěvuje Petra Pavla, tak co se tam stalo, nechápu, ale já už jsem vlastně, spolu jsme dlouho nemluvili, tak já jsem zravý na to, co bude psát v Echo, nebo zravý, nezáleží, ne, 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 že bych to hltal, ale, ale něco si uh, přečtu, jinak Echo samozřejmě je, echo je dobrý, Echo si, uh, Echo nejde s mainstreamem, nejde s tím stádním myšlením, což se mi líbí, mají své názory, svoji interpretaci, svůj rozum, uh, To je to, to je fajn pochopitelně, když je tady většina médií vládních. Tak jsem zdravý, jaké určitě si nějaké ty první komenty jeho, jeho přečtu. Lenka H. Oceňuje váš postoj k rozhovoru s, své, s Vladimirem Putinem, ale zklamání, kdy Filip Turek vyslovil, že na rozhovor s Putinem nebude koukat neprofi postoj budoucího politika... To já nevím, ani nevím, jakou, jakou pro případně měl argumentaci. Mě to zajímalo. Martin. MPA je skvělá historička, perfektně ovládá historii, ale jen od, od tehdy do tehdy. Ano, neumí ani dějepis, ani zeměpis. Vy jste omili v Zakavkazku snad jen ty mobily. Ty mobily, já nevím, jak, jak, jak se jí to dařilo prodávat, jaká byla, jak říká Babiš, prodajkyně, já myslím, že největší službu Česku by udělala, kdyby se k téhle profesi vrátila. Jack Kerouac, zdravím vás, pane Olče. Zaznamenali jste reportáže Reuters o pozemních tunelech pod budovou UNRVA? Ano, Izrael obvinil 12 zaměstnanců OSN za plánování teroru Hamasu 7. října 23. 12, 12 mrtvých. Jaký máte na to názor? Děkuji. Ano, zaznamenal, četl jsem o tom hodně na Wall Street Journal. Je to neuvěřitelný oni samozřejmě Izraelci usvědčili z toho, že to byli zaměstnanci této řeknu, podorganizace OSN. Zajímavý taky je, že oni už tam byli předtím indicie, že by, že by vlastně mohli za másem spolupracovat. Oni to odmítali, ostře se ohradili proti tomu. Dokonce samozřejmě, když to Hamas začal po tou budovou OSN kopat ty tunely, tak se tam propadlo, nebo začalo propadat parkoviště, a někteří lidé na to upozorňovali, i to bylo zametený pod koberec, samozřejmě, že prostě tam spolupracovali s nimi, teď se to ví a je to samozřejmě příšený zjištění, když, když zaměstnanci OSN se uh, takhle spolupracují s teroristy a, a, vidíte, co teď vlastně zjišťujeme, jak to v OSN funguje, že a i v Evropské unii, že z, je, z, zjistíme i to, že za naší pomoc se Hamas vyzbrojoval, tak uh, ale jak se říká, všechno špatný pro něco dobrý. To, kdyby, Hamás Hamas nezautočil na Izrael, tak tohle to jede dál. My budeme platit a vyzbrojovat teroristy. Budeme jim jako posílat peníze na školy a oni si z toho budou dělat bomby a granáty a tak dál. A tohle to taky. Takže je to smutný zjištění, ale vlastně buďme za něj rádi, že, že jsme se to dozvěděli. Georgi Sasulis, Ostravský básník. Zdravím vás. Tak zhlédnutí přes miliardu měl rozhovor těch bastardů. Myslím, Karlsona s Putinem v ČT nazvali to zločinem. Opravdu? Ale nebojte se, moji milí, náš Pepa už sbírá síly. S Mitrofanovem to hravě zvládnou, dvě miliardy prý jistě padnou. Ha. Vy jste to krásně sepsal. Tak vidíte, to jsem ani neviděl, že v české televizi to, to nazvali zločinem. Já to nechápu, pro boha znovu. Co? To je přeci, každý by měl být zvědovej na to, co případně Putin řekne a klidně pak říkat, jestli ten rozhovor byl špatný nebo, nebo, nebo dobrý, ale vlastně chtít zabránit někomu, jako je Carlson, aby udělal rozhovor s Putinem, tak to je, to je neuvěřitelný, kam jsme se dostali. To je obyčejná cenzura a a to nese samozřejmě znaky diktatury prostě někoho vůbec nebudeme poslouchat. Já už jsem tady minule říkal, Ježíš Maria, a co ostatní televizní moderátoři, kteří si postavili kariéru na tom, že dělají rozhovory s nejhoršíma hrdlořezama a řezníkama světa, diktátorama, tak ty jsou dobrý, ale s Putinem se rozhovor nedělá, když stejně nakonec se s ním bude jednat o východě Ukrajiny. Vůbec to nechápu, ale mimochodem, Mám tady mladý pirátstvo, já jsem to viděl, Ujali mi velkou radost, pojďte se na to podívat. Jsem mladý pirát, jasný, že dobrovolně jsem to prak, Jsem mladá pirátka, jasný, že mě prošla že neprošla extamovská Jsem mladá pirátka, jasný, že každý den nadávám na autíčkáře. Jsem mladý pirát, jasný, že se tě jak jsem dvakrát zeptám na konce. Jsem mladý pirát, jasně, že jsem vegan. Jsem mladá pirátka, jasně, že jsem ukromidla. Jsem mladý pirát, jestli si kezí, že jsme na Evropskou unii. No jo, no jo, no tak to samozřejmě všichni, to jinak nejde. Jinak ten vegan, ten na vegana úplně nevypadal, to, to, bych viděl na buštíky teda spíš, ale <laughs> ještě se mi líbí koncent před sexem. Ježíš Maria, piráti, z koho se vyklubávají největší násilníci? Z pirátů, ubytovna vnitra, proboha, pirát tam sfackuje nějakou přítelkyni. Ježíš Maria, tak ty by si to měli pouštět. Mladý pirátstvo, to je neužitelný. Ale, jak říkám, na Evropskou unii samozřejmě myslíme všichni každým dnem, to jinak nejde, protože Evropská unie nás poslední dobou ničí tak, že to ani nejde myslet na to. Jinak, no nadává i na mě, já jsem autíčkách, nebo jak to tam říká, sakra, já se ho budu muset najít. No, já bych byl rád, kdyby jsme na Evropskou unii nemuseli myslet, Každým dnem, kdyby to byla jenom taková servisní organizace pro, pro propojování biznisu v Evropě a pro to, aby, aby ostraňovala nejrůznější bariéry obchodu a ekonomikám. A ono je to úplně naopak a, a vlastně poslední dobou je Evropská unie hlavně institucí na seberestrukci evropské ekonomiky. Tak proto bohužel na Evropskou unii musíme myslet nejenom jednou denně, ale několikrát denně kvůli všem těm nesmyslům. Doktores, Co myslíte, na jakou důležitou služební cestu zase vyrazí v pondělí premiér Mlčoch, Nutella, Přadlen, Alži, Fiala, Fiala, že by utekl zase do Kravína? Nevím, já si myslím, že do Kravína to už nebude, že už nebude ani Nutella, že i jemu to stačilo. A mimochodem, mám tady takovou, když mluvíme o Fialovi, o premiérovi s prezidentem, dali si obídek, Pepa se náhle zjevil, testoval někde motorky, týden jsme nevěděli, kde máme prezidenta, K tomu se ale taky dostanu, ale podívejte se, s panem prezidentem jsme na pravidelném obědě, jsme se bavili o ekonomickém výhledu Česka na rok 2024 a mluvili také o současné bezpečnostní situaci ve světě, především na Blízkém východě a na Ukrajině. No, pokud jde o ekonomické výhledy Česka, to si myslím, tamhle, podívejte se, Mlčoch, jak se směje, hezky. To se museli bavit určitě o ekonomických výhledech jiné země, ale ne Česka, protože já jich tady pár mám. Není to rozhodně hezký čtení. Pojďme se na to podívat, jak je na tom Česko. Tohle to je tabulka nebo graf OECD a to je energetická inflace. A to byste nevěřili, kdo je tam úplně na vrcholu, Jaká země to je, kde došlo k nejvýraznější uh, energetické inflaci? Čeky a víte, co to je za zemi? To je Česko. Takže takhle vede fialová vláda, takhle zatočila s inflací. Vzpomeňte si na ty prorocké slova. Nikdo neví, jak na inflaci, jenom naše vláda, jenom moje vláda to ví. Takže my jsme ještě tehdy netušili, že Petr Fiala to myslí naopak, že. No, je to světový líder inflace, co si budeme povídat. Ale to není jediný. Česká národní banka, která je teď v takovém, v takový karanténě, protože ji samozřejmě nevede správný soudruh, tak, tak je taky toxická, je v takové kledbě, ale zhoršila odhad růstu ekonomiky, tak letos už nás nejspíš čeká jenom 0,6 nebo řekněme půl procenta ekonomického růstu. Ještě, ještě v loni v listopadu by prognozovala 1,2 Takže vidíte, že to je vlastně polovina. A zajímavé je, že Premiér Fiala vyhlásil od 1. ledna 24. Bohatneme, máme se líp. S takýmhle růstem to fakt nepůjde. To se líp... No, lidi kolem Petra Fialy se asi budou mít líp, ale většina z nás ne. Ale to není jediný. Tady je ještě zajímavý výzkum z temu. On je sociologický, netýká se volebních preferencí, ale sice spokojenosti Čechů s politicko-společenskou s se, se, se politicko-společenským vývojem v Česku za loňský rok a výhledem do, do letoška. A není to taky dobrý, vidíte souhrný pohled na rok 23, Nespokojenost s vývojem společnosti trvá e, a přelevá se to i do pocitu, s jakým lidé očekávají následujících 12 měsíců. Rok 24 očekává 57 Čechů s Obamavy a e, nejistotou. Takže e, není to úplně pozitivní čtení a říkám si, u toho obídku, co tam, co tam tak tyhle dva probírali, že tam byla taková dobrá nálada. Ale já to chápu, jejich platů se to netýká, jim to může být jedno. No, ale mám tady další lidovou tvořivost na Petra Fialu. Kolář Fiala, podívejte. Fialky, o pro změnu, tamhle Don Pablo, jak si ho vede. To mě, to mě udělalo radost. On je to, jeho, on je to vlastně jeho politický táta, Pavel Blažek, Petra Fialy, ono, On ho přistrčil všude, do všech funkcí, zařídil mu kariéru. Tak jsem zvědavý, jestli bude i jeho hrobníkem. Ono to tak bývá, že státy se vyklube hrobník, který to nakonec celý ukončí. Tak uh, uvidíme. Stanislav Elbl, na dobrou vězdíky. díky. Petr Gros, ještě jednou z Dánska. Uniklo mi to nebo pár superčatů zůstalo ladem? Mm, ne, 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 vše OK tady mám. Mělo by být všechno, nic by nemělo být ladem. Olga Nejmanová, zdravím vás a všichni, tady koukáme, jak už tato televize někomu silně leží v žaludku, cedul za oknem je fakt trapárna, faníme vám a držte se. No jasně, my se, my se držet budem. Mauky 100, ano, máte s tou pravdu, jde o diktaturu médií, 11 000 diváků, 100 Skvělý. Uh, uzik, proč ten mladík dobrovolníci pro Prák Praj, když dostávají 100 000 korun? Jasně, to je. Víte co? Ty lidi si ani neuvědomují dneska, že, že, oni, že oni žerou dotace, čili naše peníze, někdo na to musí vydělat, ale oni už to berou jako dobrovolničení. Dotace vlastně se rovná to už jako automatický nárok na tyhle ty věci. Tak uh, já, já jim rozumím, mladý pirátstvo. Jan Konečný, z toho pirátího videa je mi fyzicky nevolno, ti lidé jsou skutečně na facku, ale jsou to všechno stejně typy osobností. To teda jsou Daniel L. Jsem starý konzervativec, jasně, že si myslím, že se piráti věší. To bývalo, to bývalo. Petr Standbiker, traktor vám půjčím, akorát jsem z, Vyso z Vysočiny a ne nemá dálniční známku to bude muset nějak, to bude muset nějak vyřešit. Luděk rozehnal do znojma zdravým Luďku. Čistě teoreticky Ukrajina pomocí vyzbrojení nejmodernější technikou vyhraje, co bude dál. Nemáme mít obavy, aby si jejich nahnědlou strukturou nebyla hrozbou pro Evropu. No, já teď nevím, čemu víte. My vlastně nevíme, co to je vyhraje Ukrajina. Ono to není to vítězství definovaný. Já Ať si samozřejmě ukrajinský prezident, že ho nedefinuje, stejně jako ho nedefinuje ruský prezident, oni jsou ve válce. Ale my bychom měli vědět, když nám vláda pořád na to bere naše peníze a ona pořád jenom papouškuje ty slova Zelenského o vítězství. Ale už nikdo neví, co je vítězství. A když se straší vítězstvím Ruska, co to je? Teda, že pohltí celou Ukrajinu, nebo je i to vítězství Ruska to, že by že by mu připadl ten východní pás a, a zůstal by mu Krym, který už má od roku 2014, tak všimněte si, že naši politici nám dluží tyhle odpovědi, protože my pořád to všechno krmíme miliardama korun. A mimochodem, já tady k Rusku a k Ukrajině mám zajímavé věci. Můj oblíbený ek německý ekonom a publicista ekonomický Wolfgang Minschau, to je Zkuste na to někdy jít, jmenuje se to eurointelligence.com a jsou tam skvělý, skvělé analýzy. A oni jako ekonom udělali analýzu Ruska, jak je to vlastně s ruskou ekonomikou. Protože víte, že sankce už měli Rusko položit na kolena, zastavit Putina na Ukrajině, to se nám nějak úplně nepovedlo, spíš to ničí nás. No a oni vlastně se dali práci s tím, že řekli, to, že se Rusku přisuzuje 32. místo v ligové tabulce světových ekonomik, je nesmysl, protože se to počítá podle parity dolarový. Ale v Rusku neplatí dolarem, nemají dolarové ceny, mají rubl, svou vlastní měnu. A důležitější mnohem je, zajímá nás, kolik tanků a nábojů si Rusové mohou dovolit vyrobit a zaplatit v rublech, samozřejmě. A v té uh, paritě kupní síle je Rusko na pátém místě na světě, neboli ruská ekonomika. Přímo před Německem a Čína se řadí nad USA. Velká část západních geopolitických klamů spočívá na statistických klamech. Žijeme v místě, kde se falešné zprávy setkávají s falešnými daty. Je to, je to skvělý čtení, je to zajímavý, e, tak to někdy zkuste. Ale vlastně k Ukrajině, on se k tomu teď vyjádřil, i Elon Musk, velk, nejbohatší muž. Planety. Uh, a my s... takový krátký video, ale je to fakt zajímavý, co on říká, je to naprostý realismus ohledně Ruska a Ukrajiny. Nemaluje realitu na růžovo. Tady ho, tady ho budeme mít. O on taky za to už si samozřejmě vyslouvuje nemalou nenávist, tak už to bývá, ale tady je.

Chceme pokračovat v tomhle tom, podporovat ten status quo, kdy se to nikam nehýbe a vidíme prostě, že Ukrajina není schopná si to vzít zpátky a jenom tam umírají lidi a házíme tam na to peníze naše. Tak dávka, dávka realismus z, z fronty. Jack Kerouac... Trochu to rozvedu. Takže zaměstnanci OSN plánovali podřezávání civilistů, znásilňování žen, zabíjení batolat a neskutečné zvěrstva. Takové věci bychom neměli zapomínat. Já doufám, že to zapomenutý nezůstane, protože je to samozřejmě neuvěřitelná zpráva. A i to, jak oni zatloukali, tak to, to prostě vám o nich řekne, já bych řekl, asi všechno, co jsme nechtěli vědět, ale teď už bohužel víme. Tak si myslím, že se to nezapomene. Oni taky samozřejmě nemálo zemí okamžitě přestalo tohleto finančně podporovat. Jak může, jak může něco podobného podporovat dál finančně? 71 mareček. Pane Bože, z toho mladého piráctva by měl radost snad jen Vasil Mohorita. Vasil, i, Vasil, I Vasil Mohorita byl, já bych řekl, soudruh políbený větší realitou. Já si ho pamatuju ještě, takže. I, i, ten by se jim asi, i na něj si myslím, že by mladý pirátstvo bylo trošku moc. Gorgis Fasulis, já nevím, jestli to čete, nazvala zločinem, já na ČT nekoukám, tak prosím brát s rezervou. Potřeboval jsem to do Rýmu, tak umělecká licence, jasně, všichni uměleci potřebují uh, něco do Rýmu, všichni básníci, ale nedivil bych se, nicméně EU poslanci chtějí na Carlsona uvalit sankce, to je fakt. Já jsem to čet, on, on s tím vyrazil samozřejmě Hrdě belgičan Guy Ferrolstadt, to, to je ten europoslanec, který tak v podstatě griloval jako nějakýho svého asistenta našeho premiéra Fialu v Bruselu, kdybyste nevěděli. Tak ten pojal skvělou myšlenku, že za to, že novinář jede udělat rozhovor s ruským prezidentem, takže by měl dostat zákaz cestování po Evropské unii. Vidíte to? Já nevím, kde se to. Kde se to bere, ale tohleto, to, tohleto se vám přihodí jedině v Bruselu. Tomáš Dezolát. Petře, co stream face to face s pečinkou? E, proč ne? Já jenom... My se teď extra prostě nesledujeme, jak se říká, sešli jsme si s očí, on má, on má svůj, svůj podcast, já mám svůj podcast, já mám své pořady a věci, on má taky, takže už jsme spolu i dlouho nemluvili, ale když jsme u face to face, zítra čtvrtek 9 hodin bude face to face s Honzou Kubáčkem neboli férovka speciál, už se na vás moc těšíme, takže nezapomeňte, zítra ve čtvrtek v 9 hodin. A mimochodem, když tady anuncuju věci, ještě, ještě jedna věc. Víte, že 6. dubna má XTV takový velký narozeniny tady v pražském tobotelu já to tady mám, sedm let s vámi a kromě mě a Xavera a dalších tam bude i pár prezidentů českých, Václav Klaus, Miloš Zeman, další zajímaví lidé a je ještě už jenom posledních pár míst k, ke koupení, jinak je to celý vyprodaný, tady, tady takhle to vypadá, takže kdybyste si chtěli náhodou ještě na poslední chvíli koupit něco, tak můžete na e-shopu xtv.cz a stejný platí úplně poslední pár kousků, pokud jde o moji minci, protože úplně koncem února už jedeme razit první slavnostně, takže už je to, taky je to vyprodaný a jsou tam poslední úplně kousky. Tak to jenom a to můžete na, na webu mince.x.cz. Jan Panuška, ještě vám dodatečně děkuji za geniálně vtipné odhalení, jak zmizel náměstek ministra Blaška. Tak jsem se nepobavil už mnoho let. No, vidíte, vlastně, ale on vlastně nezmizel. Pisoárem, teď Pisoáry okupuje Rakuša, on musel zmizet prostě jedině tou mísou. Jirka skládal koncesionář díky Míla Kléger, držím palce a zničte je. Kanadský. A ah, pozdrav, podpora z Kanady, díky takže vás zdravím do Kanady. Luis Lumnicer na tom pirátním videu je jasně vidět, že selhala výchova. Co dělají jejich rodiče? Natočit mé dítě takové video, tak by doma vidělo. Jan Konečný, tak vyrážím na linku, aby si váš stream cestující v autobuse ještě užili. Díky za vaší práci, mistře, hezký večer a šťastnou cestu domů. Šťastnou cestu hlavně vám. Já musím splnit důležitou věc. Lenochod, bez Lenochoda to nejde. Lenochod patří ke každému streamu samozřejmě. Mám ho tady nachystanýho a týká se, vracíme se na začátek, k soudu s Andrejem Babišem. Tak Babiš znovu zproštěn obžaloby v kauze Čapí nízdo. No ale samozřejmě, že je to ťavka pro vládní politiky. A podívejte se, jak jedna politička ODS, co k tomu potřebovala říct. Eva de Kroá, tak to je taková, mimochodem, to je soudružka střihu, soudružky MPA 109. To je opravdu hustá dvojka, nechtěl bych je spolu v jedný místnosti, ale rozhodnutí soudu samozřejmě respektuji, uvidíme, zda to můžeme považovat za finální rozhodnutí. To, že čin není sledám trestním na úrovni trestního práva, nemusí znamenat, že je to zcela správné rozlišujme trestní odpovědnost a politickou odpovědnost. Víte, tohle je díky Fialovi budoucnost ODS. Tady ta soudružka, asi ji znáte i z médií, ona je fakt... Uh, no jak z od Kundery. A ona je ironí osudu, ještě vším sama právnička. Ale soud pro Boha rozhoduje jenom o tom, jestli něco v souladu se zákonem a, a nebo ne, ale zcela správné, co to teda znamená zcela správné, tak buď dotaci získáte podle náležitých regulí, podle zákona, ty regule jsou v zákonu, a nebo ne, a pak by, vás, pak by to mělo být nezákonný. Ale co, co je mezi tím? Já nevím, jestli, jestli si myslí soudružka dekora, jestli hodnotí morální aspekt dotací, no tak to se obrátí na filozofy, třeba na mladý piráctvo. To jsou, to jsou filozofové slušní. Ale prostě soud rozhod, že to bylo v souladu se zákonem, že, nebo nemůže to rozsoudit tak, že by bylo porušeno, porušen zákon, tak ona se s ním neumí smířit, proboha tak, až se s ním smíří. Soudili politiky ODS, jsem přesvědčen, že, že, i budou soudit politiky ODS, tomu se nevyhne téměř nikdo, a za posledních, jak bych, 15 let, tak si bude stejně reagovat až, až zprostí obžaloby politika ODS. Tak dobrý, tak ho zprostili, no ještě to není finální. No ale možná to nebylo tak dobrý. Tak tady má Eva Dekrova nejhloupější lenochoda za to, pojďte, jaký tam má srdíčko, tak ona má srdíčko, já pro ní mám lenochoda, že se prostě nemůže smířit s tím, že její politický nepřítel a soupeř, radši budu říkat soupeř, tak by to mělo být, zatím vyhrál, vyhrál druhý soud. Pro boha. A ještě fakt horší na tom je, že ona je právnička. Tak. Mila Kleger. Něco málo z Vancouveru. Tak dneska Kanada je silná. Díky a zdravím vás do Kanady. Já jsem rád, že i v Kanadě mám takovýhle publikum. Daniel L. Těším se na Ruben, účastním se, super, těšíme se na vás. A už jsme v Americe, Katkare, Katko, pozdrav a tuším, že do Chicaga. Vaše podpora, díky moc a doufám, že se máte dobře. Vladimír Her, here. A, a jsme v Izraeli, tak dneska je to zase globální stream, izraelský šekel, ano. Já si s Mohoritou někdy píšu, Vasil žil svého času i v Tel Avivu, to už je úplně jiný vasil, než ten, proti kterému jsem v 89. sametové revoluci bojoval. Já vím, já jsem dělal jako antikomunista rozhovor knižní s tím arcikomunistou sametu Miroslavem Štěpánem knižní rozhovor. Vlastně mě to strašně zajímalo poznat toho dňábla z roku 89, který byl pak jako jediný mimochodem šel do vězení, ten proces s ním smrděl totalitou taky. Jemu se vlastně dostal takový lehce totalitní soudní proces, plný neuvěřitelných věcí, ale to už, on je mrtvý taky. A my jsme to dělali v roce 2013 a on byl samozřejmě, to už byl taky úplně jiný Štěpán, já bych dokonce řekl, že mu věk prospěl, tak jako některým lidem je to naopak, tak je mu prospíval, zubnul a byla s ním, on měl smysl pro humor a ironii, takže to bylo dobrý. Ale já si myslím, že Vasil Mohorita dokonce byl v jistou chvíli na tom tak špatně, že někde v Británii nádobí. Myslím, nejsem si jistý, ale, ale, myslím, že jsem to slyšel, protože tihle ti nejvyšší soudruzi samozřejmě okamžitě po pádu totality, co dělat. No. Prosím vás, žijeme v nové době. To samozřejmě už víme od posledních voleb a nástupu fialové vlády. Žijeme v nové době, není to úplně nejveselější doba, ale teď žijeme oficiálně v nové době i díky našemu prezidentovi, no novému už v ozovkách Petru Pavlovi. Samozřejmě tohle je taky nový. Žádný prezident před ním takhle nejezdil na motorce, takový frajer s a v kožený bundě. To jsme neměli, fajn. A Ale Davidson, já mu v tomhle já to chápu, jeho slabost pro Harley a vůbec i další motorky. No jo, ale prezident tam zmizel někam do Španělska, nebo my jsme téměř týden nevěděli, kde máme prezidenta. Pak jsme se tak jako prosakovalo. Náš prezident odjel testovat motorky, to si úplně s prezidentskými funkcemi nespojujeme v Česku. <laughs> Máte pro změnu Moto Guzzi, italský, ale tajná dovolená prezidenta Pavla. Hrad mlčí, měl by být s ochrankou ve Španělsku. Moc jsme nevěděli, kde je. Lidovky do toho šly a prostě si řekli, sakra, je to náš prezident, tak bychom k tradici patří, že, že víme, kde je náš prezident. A najednou tady u... Když já... T... já to chápu. On je vyškolený rozvědčík a rozvědčík a agent, falešný pávek, on je vyškolený zmizet tak, aby Nikde, nikdo nevěděl, kde vlastně je, tak se vrátil do minulosti a ke svýmu výcviku, který mimochodem dlouho tajil, ale až v den inaugurace to teda potvrdil, že to tak bylo, že se školil na toho totalitního rozvědčíka, ale konečně jsme se z hradu dozvěděli, že prezident Pavel strávil ten týden ve Španělsku, potvrdil mluvčí prezidenta Vít Kolář. Cestu si hradil sám. <laughs> jo, dobrý. No jo, ale pak jsme se... A mně se líbila tady to je neuvěřitelná formulace, Pavlova dovolená. A teď tady máme jistou kolářovou zástupkyni Karolínu Blinkovou. Tak co, proboha, proč se k tomu, kde máme prezidenta, vyjadřuje oficiálně jakási zástupkyně Petra Koláře? Karolína Blinková, za prvý. Dobře, já to chápu. Skutečným prezidentem je Petr Kolář. Ten, ten má před sebou toho maňáska jménem Petr Pavel. Fajn. Uh, a Petr Pavel byl i ve Španělsku, zatímco testoval motorky, připravený řešit urgentní věci. To mi spad samozřejmě opravdu šutr ze srdce, ale na dotaz zdaje hlava státu ve Španělsku neodpověděla a vys... respektive odpověděla takhle. Máme jinou politiku, doba se změnila. Přijde, přijde nám, že to není potřeba veřejně komunikovat, že je to zbytečné. To je geniální, to se mi líbí. Takže doba se změnila, už vlastně tak nějak ani nemáme úplně právo na to, kde je náš prezident, lidi z radu nepotřeb, nebo nepovažují za nutné a jak si potřebné veřejnost informovat. Ale vlastně já, tý, já, já tu dámu neznám vůbec, ale já jí musím dát za pravdu. Doba se fakt změnila. Máme na hradě bývalého angažovaného a svědomitého komunistu, Máme na hradě agenta Pávka, máme na hradě totalitního rozvědčíka. Takže doba se změnila, tohle je, já jim děkuji za tu pravdu. Tohle to je jedna z mála pravd, kterou jsme se ohledně politiky v posledním týdnu dozvěděli. No tak Petr Fiala vyhlásil lepší dobu a z radu přišlo oznámí, že máme novou dobu. Bude muset si na to zvyknout. Tibor Kindl, zajímavý posun komentátorů. Dnes se dokážu shodnout v cca 65% i s Martinem Šmarcem, dříve maximálně 35%. A nejen on, dočkáme se i názorově blízkého Honzejka. To si nemyslím, já si samozřejmě Šmarce pamatuju, on byl zaťatej fialovec a zaťatej antibabišovec. A teď vlastně vidí tu, tu frašku, kterou předvádí jeho vláda. Já, my jsme se krásně potkali i v Infu, takže já si ho pamatuju dobře, Martina, a on musel prozřít. Prostě tady, tady, pokud nechcete být zaslepený a zůstat zaslepený do konce života jako Petr Honzejk, u něj věřím, že neprozře, protože je hloupej. Martin Šmarc není hloupej a samozřejmě musel prozřít ze svého fialového snu. On vkládal do, tý, do nástupu fialovců naděje, že to bude nějaká pravicová, konzervativní vláda. Já jsem já jsem tomu nevěřil, protože jsem sledoval Petra Fialu, potom pozdního. On spíš měl v hlavě Petra Fialu takovýho toho z těch dřevních dob, jeho z těch dřívějších, když se stal šéfem ODS, 2014, 15, kdy petice za českou korunu, konzervativní věci. Neznám žádné dobré evropské řešení, znám jenom dobrá národní řešení. Petr Fiala dneska opak, takže chápu, že Martin Šmarc e, procitá Georgis Vasulis, co říkáte na verše Tomáše Zdechovského? Včera to běželo na Macinkovi s Turkem. Tančíš přede mnou jen obuta a já nemohu spustit oči z leknínů tvých květů, které se objevily ve tvém bílém jezeře. Uu, začínám těžce žádlit. To chápu, protože Zdechy je to takový je romantik. A já bych řekl ještě, on je erotický je romantik. Nebo bych dokonce řekl, že je to porno romantik. A je to velký narcis. Je to, je to samozřejmě ohromný. On, on, vy víte, že on vydal tuším básnickou sbírku, takovou erotickou. <laughs> Proto on se takrát fotí do půl těla. A, a vidíte, bylo to z jeho knížky z roku 2011. Je to velká zábava, ale tady potřeba říct, z deky umívej taky řádně hustý, jako srdíčko romantický, ale když je potřeba, tak je, tak je hustý. Jaroslav Procházka a vidím tady pozdrav a podporu z Ameriky, tak ať se vám daří. Ondra N. Soudruzi z UV KSSS se po rozpadu SSSR všichni rozpustili v Bruseli a přitvrdili. Víc bych zatím nehledal. Bohužel víc a víc se to, to co se děje v Bruselu, ta mentalita, tak se blíží k Kremlu pozdnímu. Diesel Ross plus SRO, pozdrav do, uh, jestli jste Bavorsku, každopádně Andrej Babiš 2.0, zdraví mistra Borce Petra Holce a všechny dozláty taky posílám kozí daň na doutník tentokrát z A Česká sepe. Pozdrav a díky samozřejmě, jsem rád, že jste tu s námi přes 11 000 diváků. A tady znovu Diesel Ross. Ještě jednou velké pozdravy všem, zdraví se samozřejmě i vám sepe. Uh, Já tu ještě mám pro vás e, něco, a sice moje oblíbený. Víte, že mám, jsem milovníkem lidové tvořivosti, politický, ale mám taky, jak se říká anglicky, guilty pleasure. A to je, to je ta nejhorší žumpa ve srovnání s fórem Šafurovým, asi přes na médium. To, co vlastně socky, jak. V nás očpuntovali to zlo a frustrace, prostě džin vylí z lahve a už se do ní nikdy nevrátí, tak e, seznam médium je. Já si to nemůžu odpustit. Tak jako Piráti mají HHC, e, Moskvě, e, Moskvě. v Brně mají Bílej prášek, co rozhodně není kokain, já mám prostě seznam médium. A tohle je teda borec, to musím říct, Richard Pokorný. Víte, co je nejhorší? On je právník taky, a vysokoškolský dokonce učitel já teda nevím, kolik mu je, tak si představuju, co asi učí na vysokých školách, protože, nebo na vysoké škole, kde učí. Chcete zase jezdit Moskvičem, volte Tomy a s Andrejem. Haha, jasně, chápu. No, ten pán asi si neuvědomil, jaká je ekonomická realita ještě té Babišovy éry a jaká je ekonomická realita fialové éry. Tak já bych mu jenom, tak je to velmi jednoduchý, já bych mu řekl, vážený Richarde, Jestli chceme jezdit zase Moskvičem, tak se k Moskvičovi velmi zdatně blížíme s Petrem Fialou a jeho vládou, protože jsme zažili historické schudnutí, ještě chudneme dál, samozřejmě schudneme i v tomhle roce, protože po tom inflačním schudnutí zažíváme schudnutí daňový a mimochodem inflace pořád, pořád ta nezmizela, jako, že už není téměř 20%, fajn, ale pořád je. Takže my chudneme dál a Schudli jsme nejvíc v OECD, takže k tomu Moskviči jsme našlápli zdatně s Petrem Fialou. To jen tak pro vysokoškolského učitele. Člověk by řekl sakra, kdo jiný by si to snad už mohl uvědomit. Petr Stanbajker, co říkáte na generální stávku v Německu? Myslíte, že se Češi připojí? Děkuji. Já teď upřímně nevím, kdo všechno chce stávkovat v Německu, jestli myslíte furt zemědělce, Ti už to tam měli, ale, nebo úplně všichni, že budou stávkovat, fakt, teď nevím, ale každopádně v Německu je to zajímavá situace, protože Německu, i tomu bohatému Německu, který tak obdivujeme, který nás tak frustruje, protože sotva tady přejedete čáru, tak najednou dálnice, jak Samec, skoro a, a všechno je lepší a bohatší, tak jim došly peníze. A došly jim peníze kvůli Green Dealu. Prostě najednou přišla doba, kdy zakážeme támhleto a tohleto a ještě támhleto v roce 32, 35. Jo, to byla legrace, to byly hodnotové cíle. Jenomže teď přišlo, někdo to musí zaplatit, ty hodnoty. A to už se nikomu nechce. Takže v Německu došly peníze a samozřejmě nejen zemědělci vidí, že se hlásí o to, proč to mám všechno platit já, ten Green Deal, sakra. A on, on to není jenom mimochodem v Německu, že by to bylo kvůli Evropské unii. Němci si ohledně energetiky způsobili Nemálo problémů sami, e, takže Němci teď řeší tohleto, no a u nás se valí na Prahu zemědělci, tady to myslím, že si užijeme i v Praze, teda traktory, e, bude to v pondělí, pojďte, ochromená metropole, Prahu mají v pondělí zablokovat až tisícovky traktorů. Jsem e, zraví, jak to dopadne, oni to mají, myslím, že to chtějí držet několik dnů, v Česku ještě se zdá, že nejsou úplně jednotní, protože nejedou všichni zemědělci zdaleka, takže samozřejmě ten výklak bude menší. Kdyby se spojili všichni, tak, tak jak se ukázalo ve Francii a v Německu, traktory jsou ta nejúčinnější zbraň politická. No ale mimochodem tady je na rozhovoru, tady byl u Xavera pan Jandejsek, a dneska na xtv.cz se můžete na to podívat. On je přímo od zemědělců a vysvětluje tam, proč, proč vlastně se tohle to bude dít, proč jdou na Prahu, tak si to můžete poslechnout. Ondra N. Fialovci to tady dotáhli na úroveň KLDR a vzali to s kratkou. No máte pravdu, že za ty dva roky opravdu toho stihli, já bych to o nich neřekl teda. Na to, že je to pětikoalice, a není schopná vlastně dělat ty nejv... včas nikdy a pořádně ty klíčové věci, tak jako kouzlo nechtěného vlastně tohleto se jim velmi povedlo. No, půl jedenáctý. Všechny, všechny, otázky odbavený a mám tady vítěze vína. Vína za podporu dnes získává se psa krasepe. Gratuluju, vy se máte. Diesel Ross takže prosím, váš kontakt a telefon pošlete na email mail stream zavináč xtv.cz Já vám moc všem děkuji za skvělou účast, zase přes 11 tisíc, za všechny verše, otázky, připomínky, komentáře, podporu. Zítra je čtvrtek, čili, jak jste zvyklí, vylezonka, jasný, ale ještě bude, znovu opakuju, férovka speciál s Honzou Kubáčkem, tady budeme 9 hodin. Každopádně všem mozík a za týden ve středu v 9 večer se na vás, jako vždycky těším, do té doby se mějte co nejlíp.